Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se kouknem na souborný vydání Indiana Umpapy, což je komiksový hrdina, za kterým stojí Goscinny s Uderzem, znamená tvůrci Asterixe, a tahle ta postava je mnohem starší než neohrožený galský válečník. Oni ji původně vymysleli v době, kdy byl Goscinny v Americe a měla být čistě dělaná pro tamní trh a mělo to být formou novinových stripů, kde se tak jako utahovali ze střetu indiánského kmene s moderní technologií, jenže se to úplně nechytlo. Indián šel k ledu, vrátili se k němu až o mnoho let později, když už byli ve Francii, oba už měli nějaký jako renomé a dostali nabídku od časopisu Tintin, jestli by pro ně neudělali nějaký jako komiksový seriál. Oživili Umpapu, akorát trošku překopali náměr, že jo, protože to už dělali pro Francouze, tak tady k tomu hlavnímu hrdinovi, což je vždy jako neohrožený válečník, pomalu ze silou Obelixe, který si vždycky rádi dali parťáka, a to francouzského šlechtice Huberta z listového těsta, což je jako takový nekňuba a zdroj většinou jako těch komických a vtipných situací. Taky změnili zasazení, už se to neodehrává jako v současnosti, ale v koloniálních dobách, kdy prostě Francouzi jsou v novém světě a snaží se tam udržovat jako dobré styky s indiánskými kmeny a tak. Kompletní Umpapa má celkem 5 komiksových příběhů a už u nás kdysi vyšel ve formě 3 alb v měkký vazbě, teď se dočkal právě hezkýho jako kompletního souborného vydání v hardbacku. A ty příběhy jsou většinou hodně jednoduchý, je tam načrtnutá nějaká jako hlavní zápletka typu Umpapa bojuje se sousedním kmenem indiánů, anebo jede do nového světa, aby získal pro svůj kmen koně. A ta zápletka tam je, ale slouží jenom k tomu, aby se na ní hrnula hromada gegů, podobně jako to měl třeba Nekarin ve Spellsword Saze. V prvních albech jsou ty gegy hodně jako vizuální a hodně groteskový, jo, kdy postava do něčeho narazí, trefí větev, indiánský šaman tančí kolem ohně a stoupne na něco ostrýho. Ale v té Uderzově kresbě to funguje strašně dobře. Ta je jako výborná, je stejně kvalitní jako v Asterixovi, to znamená, že kombinuje jakoby realistický postavy, ale zároveň jako s prvkama karikatury, takže dokáže občas tu situaci vehnat do extrému, fakt jako krásně se na to kouká, je to milej humor, u kterého se tak jako pousmějete. A jakmile se v tom budete víc a víc pročítat, dostávat se k těm pozdějším příběhům, tak už tam jako přibývají i hlášky a třeba i trefování do nějakých jako stereotypů, kdy se Umpapa ocitá ve Francii, pak v tom jednom albu jsou prušáci. A je škoda, že to skončilo, protože jde vidět, že si k té postavě jako hledali cestu a furt to někam jako posouvali. Nabízí se samozřejmě srovnání s Asterixem, že i když je Umpapa starší, tak v jednu chvíli vycházely ty série paralelně. A co si budeme povídat, že jo, Asterix je ta jejich hlavní komiksová star, takže je jako zákonitě lepší. Byť Umpapa mu vůbec nedělá ostudu. Jo, Asterix je v prvé řadě víc příběhovej, že tam ti galové mají nějakou misi, někam jedou, musí tam někoho zachránit, někoho najít. A jsou tam vtípky, ale ty vtípky prostě posunou nějak ten příběh, jo? Nebo je tam stejnou měrou děj, stejnou měrou příběh. Umpapa, jak jsem říkal, je tam nějaká jeden nástřel zápletky, hele, přepadnou je piráti, ale celý to pak jako akorát slouží k tomu, aby se vršil jeden vtip za druhým. Je jich tady mnohem víc a jsou spíš jako zaměřený na dětskějšího čtenáře. No, Asterix šel v tomhle dál, nebo aspoň v těch pozdějších dílech šel dál, že si ty vtipy dělali legraci třeba z nějakých těch jako stereotypů, ze současných událostí, byly tam karikatury různých jako francouzských herců. V Umpapovi si spíš jako mapují ten terén a zůstává to hodně v rovině té grotesky. Byť se samozřejmě občas jako najde výborná hláška. Po stránce kresby tady to asi nemá cenu srovnávat, obě ty série jsou jako velmi kvalitní a ten vtip tam je. Co musím hrozně pochválit, tak to souborné vydání má více jak 20 stránek bonusů. Dozvíte se tady fakt o Umpapovi úplně všechno, jo, jak vycházel, jak vznikal, jsou tady všechny ty původní stripy, které dělali pro Ameriku, jsou tady, nevím, obaly gramodesek, kde vycházely jeho příběhy a jsou to moc pěkně udělané bonusy. V těch jednotlivých albech vůbec nebyly, takže to může být taková jako přidaná hodnota, proč si koupit zrovna tohleto. Umpapu doporučuji hlavně dětskému čtenářovi. Vůbec na tom komiksu není vidět, že by byl 50-60 let starý. Ta Uderzova kresba je výtečná a jste se srovnání jako se současnou konkurencí. Byť samozřejmě panelování už lehce zastaralo, jo, tam jsou klasický jako obdélníky čtverce, který pravidelně jedou. Ale zas je to komiks pro děcka, tam asi nemá cenu je mást nějakou složitou kompozicí stránky.
Pokud jste dospěláci a máte rádi Asterixe, tak já bych vám to asi taky doporučil. Ostatně, že to souborné vydání je dělané pro dospělého čtenáře, protože tam je prostě hromada bonusů, které děcko zajímat nebudou. Říkám, ty vtipy jsou příjemný, pousmějete se u nich. Není to komiksu, který se budete smát jako na celý pokoj, ale je to moc fajn věc, je to krásně kreslený, poznáte zase kousek jako komiksové historie. Myslím si, že to je mnohem lepší než takový ty pozdější Asterixové, který už dělal jenom Uderzo. To je z dnešních komiksových bublin všechno, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!